Je tady pan Odvárka? Ne, dobrý den. Tak. Muž si na internetovém bazaru koupil iPhone, místo něj mu přišli poštou 4 nahnilé brambory. Tak když jako špatně na internetu objednáte, tak můžete čekat cokoliv teda. Už 3x ho zatkli jenom proto, že se jmenuje stejně jako drogový boss. To, a druhá možnost je, že jste mu podobný, to je taky ještě varianta. Poslíček přerušil basketbalový zápas na hřišti lida zákazníka. Prostě přines něco hráči, tak šel na plochu mu to předat. To se taky dobrý. Hra na schovávanou se protáhla, chlapce našli za 6 dnů v jiné zemi. Ale šikovnej kluk. Muž u pisuáru byli vidět z ulice, projekt budovy na to nemyslel. No to je ono, tady to vidíte, to je udělaný architektama moderně všechno a pak vyjdete na záchod, otočíte se a tam na vás město kouká. Strašný. Policistům na Děčínsku ujížděl 26-letý řidič Mazdy pod vlivem alkoholu. V průběhu ujíždění volal na tísňovou linku 158 s tím, že jede pouze domů, ať ho nechají bejt. Tak, to by bylo všechno.